Umělecké dílo? Kdepak? Tohle je izolační pěna z polystyrenu, zvětšená milionkrát elektronovým mikroskopem. Ve vědecko-zábavním centru Vida si lidé mohli prohlédnout snímky například cigaretového filtru nebo kytarové struny v takovém přiblížení, jako by se dívali z měsíce na list stromu. Kromě toho si ale práci s mikroskopy mohli na vlastní kůži vyzkoušet. Jsem to mají krásný granát. Princip elektronové mikroskopie lze znázornit i na předmětech běžného života. O to se snaží i Vojtěch Hanák ze spolku Úžasné divadlo fyziky. Není náhodou, že víkend v mikrosvětě probíhá právě v Brně. Během roku mohou nadšenci do mikroskopie zavítat do Brněnského technického muzea. Každé jaro tento obor v Brně také zdarma představují dny elektronové mikroskopie. Pro Stisk TV, Anna Nevídalová a Aneška Součková.